7. září 2017 se v budově Severočeského muzea sešli starostové a kronikáři obcí Libereckého kraje na vyhlášení soutěže o nejlepší kroniku. Hodnoceno bylo 13 kronik z 15 přihlášených. Za Chrastavu se akce zúčastnili místostarostka paní Zita Václavíková, knihovnice a kronikářka paní Libuše Junková a vedoucí společenského klubu pan Pavel Urban. Jednou z pořadatelů soutěže vyspovídala paní Václavíková. Já jsem ředitelem státního okresního archivu v Semilech a předsedou ještěcké pobočky České archivní společnosti, která je jedním ze spolupořadatelů a původních iniciátorů soutěže o nejlepší kroniku Libereckého kraje. Kdo vlastně přišel vůbec na tenhle ten nápad, krásný nápad, tuto soutěž dělat? Stalo se tak asi před 8 lety, kdy jsme se právě na platformě naší ještěcké pobočky České archivní společnosti, která sdružuje kolegy archiváře a muzejníky ze všech 4 okresů Libereckého kraje, rozhodli, že bychom mohli oživit tradici, která tady už před několika lety existovala, a potřebovali jsme partnera k sobě samozřejmě. A tím partnerem se stal Liberecký kraj, který to uvítal jako zajímavou činnost, i proto, že radní v Libereckého kraji věděli, jakým způsobem my se o kronikáře staráme. Že ať se jedná o okresy Semily, Jablonec nebo Liberec, kde na kronikářskou práci dohlížejí archiváři místní, tak okres Česká Lípa, kde je to spíše v gesci tamnější oblasti vědného muzea. A přišlo nám škoda, když jsme některé ty kroniky viděli, aby nevzniklo nějaké klání v rámci krajů, v rámci těch okresů, které by kroniky srovnalo, ale zároveň ukázalo veřejnosti, co na obcích vzniká a jak ty kroniky vypadají a jaký je to vlastně nezastupitelný pramen v rámci naší historie, ale i budoucnosti. Kroniky jako takové na internetu nebudou, záleží na obci, pokud chce své kroniky digitalizovat, anebo když je odevzdá potom do okresního archivu místně příslušného, tak se může domluvit samozřejmě na digitalizaci tam. My jsme v Chrastavě taky máme digitalizované kroniky, nejenom města, ale už i školy a spolků. Je to velice výhodné, ale přesto ta ruční práce a ruční kronika, když si člověk veme do ruky, tak je to úplně něco jiné. A co do budoucna? Určitě budeme v ročnících pokračovat. My jsme původně zamýšleli, že by se každé to bienále, protože vyhlášení jsou každé 2 roky, zpravidla v lichém roce, konaly po celém kraji. Máme zde naši chrastavskou kronikářku Líbu Junkovou a chci se zeptat, Líbo, jakým způsobem sbíráš materiály? Tak různým, hlavně internet. Co se týká Chrastavy, tak se snažím sehnat cokoliv, kdekoliv. A jinak, jak se dá, snažím se každý akce se zúčastnit, protože se mi o tom lépe píše. Takže je to vždycky vlastně shromažďování všech událostí za rok? Ano, vždycky začnu já. Se snažím teda průběžně v roce si to shromažďovat a potom teda až vlastně v tom lednu začnu ten rok dávat dohromady. A jinak gratuluji ke 4. místu v rámci kraje. Děkuji.